Nechceš si s náma ještě alespoň jednu sezonu zahrát? Nevím, nevím. Ale tak jo. Popichování mezi Zohornou a Francouzem. Tohle utkání. Tady je obrovská šance pro Hübla. Hübl jde sám a Hübl rozhoduje o tom, že Litvínov bude hrát semifinále. Viktor Hübl střílí postupovou branku. Tak s tímhle nájezdem už Robert Krista nedokázal nic.